A jenom tak mě kratoučce se zeptat, jak vlastně se v té ochraně zvířat dostala? No, já jsem vás právě potkala na Evolutionu, kdo znáte festival Evolution, co bývá, že jo, na Holešovickém výstavišti, tak tam, nevím, jestli je to 2-3 roky zpátky, tak tam jsme se potkali a podepisovala jsem právě nějak... Ano, tak to bylo zase na změnění zákonu a jinak nastavení přepravy hospodářských zvířat po Evropské unii. To je taky totální masakr, jako, a ještě to zemí mimo Evropské unie. To je všechno prostě naše vizitka, jak se jako to ke zvířatům chováme. Já jsem to tak dneska říkala, jsme se bavili, jestli někdo tvrdí, že jako je přesvědčený o tom, že zvíře nemá emoce, že zvíře necítí, že zvíře nemá duši a to, je to absolutní nesmysl. Myslím si, že takový člověk si fakt může do kapsy, že tomu sám ani nevěří. Je to jenom v naší lenosti a v naší pohodlnosti, tady v tomto západě si žijeme, tak máme všechno, tak už máme pocit, že i salám roste na stromech. A já jsem nad tím přemýšlela, že dneska žijeme v takové době, kdy strašně spousta informací okolo nás, spousta reklam. Já přijdu někdy domů a jsem tak urvaná, že když otevřu maily a teď já tam přesně ještě za duhu třeba, která se zase stará, že o lesy, o přírodu a to. Teď si chcete nějakým způsobem na tom podílet, těch informací je hrozně moc. A já jsem někdy unavená a se tím, já už nemám náladu to jako číst a toto a pak si říkám, no dobře, a proč tady seš? Co je jako smyslem tvýho života? Pracovat, dělat nějakou kariéru, nebo se starat prostě o to, v čem žiješ, aby se ti v tom dobře žilo, nebo já jsem se dostala do té fáze, že už si myslím, že jako maximum energie pro mě, jak mě to dělá už prostě dobře, když můžu maximum své energie ve svém volném čase věnovat opravdu tomu, že se starám o vztahy okolo sebe a že se starám o to, jak to kolem mě vypadá. A já jako člověk, každý ze sebe jsme schopný pokrýt nějaký určitý okruh okolo sebe. Ale pak jsem strašně vděčná právě, že lidem, kteří pracují ve společnostech, jako je vaše, kteří já, když bych se o tu problematiku zajímala dopodrobná, tak nemám šanci to prostě stihnout. Vy to děláte za mě a já můžu finančním příspěvkem, podepsáním petice, blbým šířením mailu. Fakt tím, že jenom ten mail od vás prostě přepošlu dál pro lidi, kteří mám v adresáři, tak tímhle způsobem se nějak můžu podílet. Ze mě to dělá lepší lidskou bytost, já se daleko líp cítím. Prostě já si umím vážit těch výdobytků, které tady máme. Já jsem strašně ráda za to místo, na kterém jako žiju. Já jsem žila i v Americe, hodně cestuju, takže mám srovnání. Já jsem žila rok v New Yorku, kde jako tak, jak se to maluje, že toto je neuvěřitelně bezpečná země. Tady máme absolutně jako komfort. I přes to všechno, co se v současnosti děje. Žijeme na skvělém místě. A myslím si, že je fakt jako povinností, ale opravdu povinností, chovat se jako lidská bytost. A toto, způsob, jak se chováme k jiným živým bytostem, je naprosto jasná vizitka. Tak jako kdysi bylo normální otrokářství a přesně se říkalo, to nemůžete zrušit, když by se zhroutila ekonomika, když ty otroky propustíte. No, tak historie potvrdila, že to je blbost. Prostě je to jenom o tom, že je to výhodné, je to finančně výhodné. Kašlu už na to, co je finančně výhodný. Prachy jsou něco tak lacného, prachu je na světě tolik, prachy budou, nebudeme. Pro mě je hrozně důležitý, v jakém světě žiju a jak to kolem mě vypadá. A proto jsem si přesně říkala, ne, jsi unavená, ale tenhle mail za to stojí, otevři si ho a prostě si ho přečti a věnuj tomu tu pozornost. A mě to dělá dobře. Je to v podstatě z části velmi sobecká záležitost toho mé chování, protože mě to dělá dobře. Já se jako lidská bytost cítím daleko lépe. Takže vás poprosím, může, je tady vás jenom pár, ale přesně třeba to, co jsem říkala, když budete mít možnost, podívejte se na stránky a přihlašte se, podepište petici, anebo jenom sdílejte prostě ty informace se svýma známýma, co máte na mailu. Někdo na to vůbec nebude reagovat, někoho to zaujme, pošle to dál. Přeposlat takovouhle věc, zabere pár vteřin, to všichni víme. A třeba pro vás to zase přinese, že příště budete mít chuť udělat něco dalšího. Jako, fakt mi to dělá dobře, takže jsem dneska ráda, že jste mě pozvali a že jsem měla čas přijít. Fakt, děkuju. Obrovsky děkujeme, protože to opravdu je velká výjimka, protože my víme, jak jste strašně zaměstnaná a i přesto si uděláte ten čas. A to je fakt hodně výjimečný. Takže my strašně děkujeme.